Ještě před začátkem videa bych byl moc rád, kdyby se spojil na můj druhý kanál Vendelitu, kde natáčím úplně ostatní jiný hry než jenom Minecraft nebo Roblox, a zanechal tam odběr, protože už jenom za chviličku tam bude 100 000 odběratelů a byl bych moc rád, kdyby jsme to dosáhli do konce roku. Takže nezapomeň určitě hodit odběr a zaškrtni samozřejmě zvoneček, aby ti neuniklo žádný nový videjko. Čus, já jsem Jožilíka a dneska tady mám další video z Minecraftu, ale dneska, jak si můžete všimnout, nemáme tady žádnou vánoční mapu. Jo, je to z toho důvodu, že momentálně jsem nemohl najít nějak nic moc extra jako vánoční mapy, protože všechny mapy jsme buď už točili, anebo už jsme je točili minulý rok. Prostě moc si ty vánoční mapy už teďko nedělají, je to docela takový naprd, abych se přiznal, takže tak nějak jsem všechno vypotřeboval a najednou jsem našel jednu takovou superovou mapu, která se jmenuje jak vycraftit ten nejluxusnější rainbow shovel v Minecraftu. Což bude úplně luxusní, protože co si tak pamatuju, vám se minule hrozně moc líbilo videjko, který jsme točili, myslím, že někdy v říjnu, v listopadu, nějak tak asi myslím, že točili jsme videjko, kde jsme kraftili nějak snad jedno milionovej dolarovej pickaxe, který prostě se dá vycraftit v Minecraftu, vám se to hrozně líbilo, takže jsem si říkal, hele, uděláme pokračování, prostě natočíme druhý díl a tentokrát budeme teda kraftit nějakou lopatu. Takže jo, v tom videu si prostě vykraftíme 1 milionovou rainbow lopatu, která bude stát za to. Jsem docela dost zvědavý, jak se toho všechno bude jakoby dít a hlavně jak si ji bude moc vykraftit, ty krásou. Uvidíme, jak to dopadne. Nicméně lidi, pokud se vám bude video líbit, ale nezapomeňte hodit like, kdyby tady bylo, řekněme třeba, hej, kdyby tady bylo prostě klasicky 1000 lajků, budu spokojený, bude to fakt pecka. A jdeme se do toho vrhnout. Jsme tady na začátku na týdý mapě, v takovémhle zeleném, jak to říct, takovém kanionu, nebo já nevím, prostě máme tady takovouhle kejvku pod náma a máme jít momentálně sem a zase na tohoto máme v pravém tlačítkem kliknout. O! Oh! Fakt, že jo, ty kráso. A lidi, už na začátek, tady máme crafting pickaxe. Ano, tato mapa je od Nico the Pro, to je cápek jeden takovej. A nicméně, máme si teda vycraftit pickaxe, který se kraftí ze dvou normálních tyček a jedné tyčky, která je obrácená. To je docela zvláštní jako postup, nicméně mě by celkem zajímalo, jak toho vůbec jako dosáhneme. Tady máme, you may only craft one item at a time. Můžeme vycraftit jenom jeden item? What the f? Mě by celkem zajímalo hlavně, kde můžeme sebrat ty věci, jo. Tady čuštět, tady máme dokonce nějakou kejvku, která ani kejvka jakože není, to samý jako tady. A kde mám sakra jako sebrat vůbec ty tyčky, hlavně bohnutou tyčku jako, sakra můžete to vysvětlit. Mě to celkem zajímalo. Schválně, Niko, dáš mi věci nějaký, nebo třeba něco tady, taky ani... WTF? To tady bylo? Nevím, jestli to tady bylo nebo ne, ale osobně teda vůbec nechápu, jak se to tady objevilo. Wow, máme teda první tu lopatu, kterou teda jsme si mohli teda jakože získat. Already mám ještě napsáno, že jestli jsme připraveni na to vycraftit dneska 1 milionovou lopatu. Now, you are not. Prej, že ještě nejsme připraveni na to. Nejdřív si musíme vycraftit 1 dolarovou lopatu, kterou momentálně jsme si vycraftili, což je momentálně tahle ta dřevěná lopatka. OK, nicméně. Oh, you have a long way to go, now what you can break with this shovel. Co tím můžeme ničit? By mě celkem zajímalo, hej. Anti-dump dumps precaution. WTF, asi nějaká jakože ještě předtím, než to budeme něco ničit, nebo já nevím. You may have realized that if you lose all your sticks, you won't be able to craft another shovel, so you'll be stuck. Luckily for you, once every while new sticks spawn on the stone brick area. OK. Takže se někde sticky momentálně... Ah! Tady momentálně se mi momentálně budou sticky furt neustále asi spavnovat, nebo já nevím, někde se budou prostě spavnovat. Nicméně, ale co s tím můžu ničit? Deadbush. OK. Proč tím máme ničit sakra deadbush? Jenom deadbush s tím můžu ničit? A počkej, a za každý deadbush získám... Aha. Jo, jasný, za každý deadbush jsme získali právě nějaký sticky, což je zajímavý celkem. Ale, pozor, mě se teda zničila, což je docela zajímavý, že pěkně tahleta lopata je pěkně na nic. Already, vy už jste to zničil momentálně, let's see if you can craft another one. Pojďme vycraftit novou
Takže jdeme se vycraftit novou. Oh, nice. Díky moc, kámo. A co s ní momentálně teďko můžeme dělat? Zase deadbush s tím máme teda jako ničit, jo. No tak jako OK, no, tak teda budeme zase ničit tady deadbush. Už se zase to zničilo? Hej, děláte si legraci ze mě. Hej, co to tady je, ty krásy, by mě zajímalo. To je docela zajímavý. To jsou si tady další věci. Mám vycraftit zase další, nebo co? Takže počkat, pravý tlačítko, šup. Máme tady další, pecka. Neustále zase může ničit jenom deadbush. Děláte si ze mě legraci, nebo jako co, jako mám tady sakra s tou lopatou sakra dělat, to je docela jakože divný, abych se přiznal. Hele, zase s tou mám další tyčky, že pecka. Ale co teď jako, to mám jako všichni ten de... OK. Once resources run out of the automatically fired, yay. New crafting recipe, check your inventory. Získali jsme teda nový kraftící recept. Uvidíme, co to přesně je. Crafting recipe, tohle to dáme pryč, protože ten jsme měli předtím. Co tady máme na začátku? Oh! Z těch tyček můžeme vycraftit plenky, dobře. My jsme jich teda ale sebrali dost, takže můžeme rovnou udělat teda plenky. Pecka. Try to craft a normal wooden shovel now. My můžeme vycraftit normální, takže nemusíme mít takovouhle plácačku, ale prostě normální, hej. Takže dva sticky, hezky sem a máme lopatu. Yes, wooden shovel, která je teda, má hodnotu 10 dolarů, jo. Tahle ta už má 10 dolarů, což je asi tak nějakých 250 korun, jo, by the way, tahle ta lopatka, jo. Tak, you just created a $10 shovel, let's see what you can do, what you can do, ok, co s ní můžeme dělat? Můžeme sníčit grass, mushroom stem, wheat crops a frozen wood, wood? Aha, zmrzlej ten, zmrzlej dřevo, what the f? Docela zajímavý, že mám tady dokonce zmrzlý dřevo, ty kráso. Dobře, takže jdeme s tím teda třeba zkusit grás, jo, zničit. Uvidíme, jak se nám bude dařit. Když teda jako nepřijde mi, že bych teda tím mohl něco ničit, abych se přiznal. A! Tohoto jsme mohli teda ničit, dobře, tak to aspoň máme. It's okay though, perhaps you should plant the seeds you have. Počkat, my máme tohoto... Kam to máme sakra dát, tady tyhle ty seedy? You should plant the seeds you have. Ale kam to mám sakra položit, boha? Mě to celkem jakože zajímalo, kam to máme sakra dát. No nevím, nebudeme to asi teďko řešit. Jdeme se asi vycraftit novou lopatku, protože... Hej. Když... My na to nemáme přece sticky, to je ten naprd, hej. Do háje, jak to uděláme? Počkej, takhle. Pecka. A... Sem dáme tohle. Ne, to jsem nechtěl. Uděláme si novou lopatku, že jo. Takže zkusíme s tím teďko zničit třeba mushroom stem. To je tohle, nebo mushroom... What the f? Wheat crops a frozen wood. Kde je ten frozen wood? Mě by to fakt zajímalo, kde je to zmrzlý dřevo. To je tamhle to nahoře, nebo co to jako je? Ale počkej, koukám, že ty seedy dokonce můžem někam pokládat na farmland. A do HM můžete mi říct, kde je farmland? Protože jestli to je tady ta věcička, tak by mi to docela zajímalo, jako. Já jako vůbec nevím, kde je farmland, boha. Farmland, boha, kde to máme? To je tady? Není to ono, mám dokonce další vajco, nevím, k čemu bude vajco, boha. Počkat, nebo to je tady to? Hej, to jo, je to ono, lidi, tady můžeme dávat ty seedy a... Co momentálně s těma seedama potom máme dělat, mě by celkem zajímalo, hej, jako k čemu jako ty seedy tady sakra jako pokládáme. Uvidíme, co tady, co nám napsal. You planted some seeds, you need to get a bone meal to make them grow. Get another wooden shovel and chop down the sparky mushroom tree. Oh, počkat, takže já si mám teda vycraftit nějakou další. A máme teda to dát jakoby dolů, přičkej tohle zrovna jsem jako tady dát nechtěl, boha. Máme teda zničit tady tohle celou obří houbu. Celkem zajímavý, že to můžeme ničit právě jenom tímhletím. Takže nevadí, hele, celý tohle teďko tady zničíme, takže pecka. Ou, oh, se to respavne. Jasně. Ale dobrý, teda musím říct, že tato lopata je daleko lepší na právě tyhle ty houby, protože přece jenom jsme s ním zničili právě pár jenom těch semínek a prostě najednou to bylo úplně totálně vřití, jo, takže hej. Díky bohu za to, že konečně najdou něco trošičku vydrží, ale OK, já myslím, že tady bychom mohli zničit už asi naposled a ten bone meal nám na 100% bude stačit. Zkusíme to schválně tady obone mealovat a WTF, co to je?
proč je to modrý, WTF? OK, ještě tady dva, dobře, jeden, a máme to hotový, dobře. Co s tím teď, máme to teda zničit lopatkou? A, lopatkou tu můžeme ničit všechno, dobře. Kolik toho potřebujeme? The frozen wheat is a magical ingredient, drop it in on any lock to freeze it. It will make lock breakable by the wooden shovel, aha. Takže my to máme hodit na nějaký právě lock, jakýkoliv prej, jakýkoliv, jsem zvědavý, jestli to bude fungovat. Oh, fuck, funguje! A my to můžeme tím pádem teďko ničit, když to právě je modrý. To si děláš, legraci? No tak to je mega, to je fakt mega. OK, now craft a new shovel with them. OK, jdeme teda vycraftit novou lopatku, schválně lidi. Hele, máme vycraftit takovouhle lopatu, modrou lopatu, ty kráso, jdeme vycraftit novou, čuš na to. Takhle, máme novou, máme modrou frozen shovel, která má hodnotu $100, ty kráso. Velká pecka. Now let's break some frozen concrete powder with this thing. Dobře, frozen concrete powder, to je sakra jako co? Mi jako řekněte, co je sakra frozen to je tohleto. OK. Tak tohleto vycraftíme a máme nový crafting recipe už zase. To si ze mě děláte legraci? Takhle rychle? Jsem celkem jakože nečekal, že hned už dostaneme nový recept, ty kráso, ukaž to. Jo, takže když tyhle ty věci, když je spojíme dohromady, tak z toho získáme nějaký blok. Čušte na to, když to tady takhle položíme, tak z toho získáme bloček. Ten se jmenuje sand concrete, dobře. Co s tím ale máme dělat dál? Mě by to osobně zajímalo, protože já vůbec jako nevím, co teď máme popravdě dělat. Hele, třeba já nevím, jestli tady nemám použít ten recept. Ne. Ten je nám úplně totálně k ničemu, no tak já nevím, vycraftíme si třeba ještě další, no na to nemám bohužel momentálně věci. Ale mohli bychom třeba zkusit, jestli nemůžeme udělat něco tady z tohohle, hele, počkej. Tak bohužel ne, což je velká teda jakože škoda, já jsem třeba čekal, že bychom jako mohli, ale bohužel to nejde, nefunguje to. Nevadí, hele, vezmeme si modrou, tady můžeme teda zničit ještě další věci, tak si to rovnou vezmem. Vycraftíme si toho asi víc, protože... aha. Ono se to resetovalo, nebo co to sakra jako bylo. Vůbec totálně nechápu, ale dobře. Respawnulo se to prostě, je docela zajímavý, že se to takhle respawnuje, no. Nevadí, vezmeme to dál, jdeme nahoru. Vycraftíme si toho teda víc, jak jsem říkal, zkusíme to schválně, jestli to bude fungovat. Protože jako mě by to docela dost zajímalo. Čus. Máme dva, ještě třetí blok. Prosím, a ještě jeden si uděláme. No tak já nevím, máme teda čtyři a zatím teda jsme žádný teda ten recept nedostali. Počkej, new crafting recipe, check your inventory. Bohužel momentálně teda jakože nic nemáme jinak. A nebo co ještě jinak tady můžeme s tím ničit? Frozen concrete powder with this thing. What the fuck? Tak já nevím, co sakra s tím můžeme dál dělat. Co může dělat toho pata? Sand concrete powder, light blue concrete powder. Light blue? Počkat, aha, my tady máme ještě jiný. Lidi, omlouvám se za to, že jsem tady teďka udělal takovýhle trotlovský nezmar. To jsem fakt jako nechtěl něco takovýhleho tady udělat. Fakt jako nečekal jsem, že se mi tady objeví ještě nějaká jiná modrá barva. Protože tohoto jsem fakt jako nečekal. Fakt ne, sorry. A co se nám tady teďko udělalo ještě dál? Já mám jenom nějaký nový recept, schválně lidi, co to je? Recept. Můžeme udělat z toho světle modrou barvu, takže uděláme světle modrou barvu. A co teď? Novej crafting recept jsme získali. Now stuff starts to get crazy. In order to craft our next shovel, we have to first slightly upgrade your beloved crafting table. OK. My budeme upgradeovat náš krafták. To co si děláš ze mě, legraci? Tady budu muset grindovat trošičku ještě předtím, než momentálně budu moct dělat nějaký upgrade. WTF? OK, takže máme teda udělat tady ho tutmavě modrou by mě celkem zajímalo, jak uděláme, protože to fakt jako vůbec jako momentálně nevím. Možná jestli to nebude tady v tomhle tom, počkej. Jo, světle modrá a tmavě modrá, když to dáme sem, čus a čus. Jo, když to dáme v obráce, omlouvám se. A máme tmavě modrou, dobře, tu jsme potřebovali. Takže ten můžeme dát pryč, ten recept. Teďko potřebujeme jenom 4 ty dřeva. Který teda získáme po tom, co uděláme tady ten wheat. A zároveň další 4 wheaty potřebujeme, takže 8 wheatů. Máme teda jeden, musíme už tě udělat dalších 7. Takže lidi, dejte mi chvilku, já to tady udělám, nechci, abyste tady momentálně museli čekat,
nějakou hroznou dobu, než já to tady momentálně udělám, takže dejte mi chvilku, já to tady vycraftím a bude to být hotový. Tak jo lidi, měl bych mít teda dosledek všeho, takže doufejme teďko, že si vycraftíme už daleko zase lepší pickaxe, uvidíme jak to dopadne, takže šup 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 a teďko jdem do těch rohů a o, pětka, počkej, nám se odemknul 5x5 crafting table? Viděl jsem to tam? WTF, nikdo tady nemáme, tak co to sakra, nevím, hele, počkej, to je ono. Ale, co je sakra tohle, to taky nechcem. Možná se nám potom odemkne novej kraftící recept, nevadí. Co tady máme teda novýho? Mushrooms, the next shovel you will have to craft is the mushroom shovel. This one is tricky though, what are you waiting for, collect some mushrooms. OK, máme teda momentálně nabrat nějaký mushroomky, nějaký ty červený houby. Takže jdeme tady něco sebrat, raz, dva, tři, kolik jich potřebujeme? Čtyři budeme mít tady, dobře. Tady máme pátou, dobře. Ještě někde je tady nějaká, pět jich máme momentálně, tak jako nevím, nebo možná můžu i tyhle, ty nemůžu. Já můžu jenom červený, počkej, nahoře tam máme další, hej, pojď sem. Halo, můžu se tam nějak nahoru dostat, prosím, třeba, že bych tady mohl přesto vyskočit. Nemůžu se tam dostat, hej. To je pěkně na prd, abych se přiznal. Ani to nemůžu zničit, což je taky na prd. Nebo přesto můžu vylézt. Nemůžem, tak jako mě celkem zajímá, jako jak to mám sebrat, hej. Jak to mám do HSR, mám jich 25? What? Jak to, že jich mám 25 do háje? Jo, lidi, teďko by to mělo... ne, ještě furt nemáme dostatek... Furt nemáme dostatek hub, děláte si ze mě legraci, kolik jich sakra potřebujem? Aha. 45? Tolik? To si děláte ze mě legraci. Dobře, máme tady teda novej recept. Forgot to tell you, frozen shovel is very vulnerable against mushrooms. Aha, ona se prý docela rychle rozbije. Nicméně máme tady teda máme nový kraftící recept. Na mushroom block, dobře, tak to rovnou zkusíme, ne, ty kráso. Mushroom block. What? My máme recept na to, aby jsme teda vykraftili něco v 5v5 v obřím kraftícím table, nebo WTF? To mě zajímalo, jak to funguje, ty krása, hlavně v čem to já mám teda jako tady udělat. Tady je ten velký kraftící table, WTF? No tak to je hodně dobrý. Tak tohle to je efekt, to je fakt pecka lidi. OK, co k tomu teda potřebujeme? Potřebujeme k tomu tyčky, potřebujeme k tomu bone meal, potřebujeme k tomu ještě jeden ten blok. Ten blok jeden máme, potřebujeme ještě bone meal, potřebujeme 4. Jo. Tak jo, jeden bone meal seženu, ten budeme mít tady. A tyček máme celkem dost, takže to můžeme jít rovnou vykraftit. Jdeme na to, schválně. Jeden blok nahoru. Tyčky, myslím, že nějak to bylo takhle, pokud se nemýlím, takhle. Ne, možná to asi tak jakože nebude, ale nevadí. Jakže to je, počkat, ukažte to. Můžu to mít takhle otevřený zatím, jasně. Takže ve prostřed to máme až nahoru. Bum. A tyhle ty mám správně, tyhle ty mám mít tady a tady. Je to tam. What? Mushroom stick? Co to je? WTF? Co s tím sakra můžeme dělat, hej? Mě to zajímalo. Nic. K čemu mi to je? Nebo tady se něco otevřelo, ne? Mě tak aspoň přišlo momentálně, co jsem tady jakože tak nějak slyšel. Co s tady tou mushroom styčkou? No, tyčkou, boha, co jsem to sakra řekl zase. Co s tím jako mám dělat, hej? New crafting recipe, check your inventory. Aha, tady počkej, už to vidím. This one is crazy and dangerous, carefully drop it on snowman to turn into mushroom monster, but wait, get a mushroom sword before doing that. Mushroom sword máme udělat? Cože? Lidi, čučte na to. Takovýhle mushroom sword si máme vytvořit, no tak to jdeme rychle na to, i když na to potřebujeme zase teda ten, potřebujeme na to bone meal, takže si jdeme rychle sebrat ještě bone meal. Paráda, úžasný, rychle se ho seberem, prosím. Dobrý, máme 3 bone meal, který jsme my na to potřebovali a jdeme si rychle udělat nějaký ten svordík, takže šup. A jo, počkej, my potřebujeme ještě podělaný zase věci a to nemůžeme dělat tady v tom a tom zase. Ježišmarja, tak a voila, to si děláš legraci.
Mám novej sword, lidi, ukaž, kolik má attack damage, 7 attack damage, což jako, no, nejde za stolik, čekal jsem něco lepšího, ale tady tohle tu styčku, nebo tohle tu tyčku máme hodit na nějakýho sněhuláka. What? To si děláš srandu. Mushroom monster, lidi, jsme tady spavnuli, takže máme ho zabít, ty kráso. Wow, ale on je celkem jakože silnej, ne, že ne, jako, abych se přiznal, asi ho máme jako i zabít, ale dobře. To dáme, lidi, já tomu věřím. My ho jednou porazíme, akorát mi to bude teda jako asi chvilku ještě trvat. Pojď, kámo, zhebneš, ti říkám. Zhebneš, já mám tady ten mushroom sword, který je na tebe jako určený. Je to tam! Co jsme z něho získali? Mushroom ruby. What? My jsme získali nějaký rubín z něho. OK, a získali jsme i nový kraftící recept. Skválně, co z toho můžeme udělat? Vůbec nevím, abych se přiznal. Tisícovou lopatu můžeme udělat. Tisícovkovou, ty kráso. Ale budu na to potřebovat docela dost těch hub. Takže mi dejte zase chvilku, já jdu zase grindit. Konečně to tam je, lidi, konečně jsem to vykraftil. Konečně jsem si na to udělal bloky, takže pecka. A máme to tady. Máme tady $1000. A tu mushroom lopatu. WTF, a co sakra dělá? V podstatě tady by se mi neukázalo, co ona by měla jako dělat. Co by to napsalo? You crafted $1000 shovel. Well done, now what can you do? What did this shovel break? Nothing, that's right, but don't freak out. It can still be upgraded. Drop it on, get some mushroom stew and give the mushroom stew a pick. OK, WTF. Jo, když mi to vyhodíme, tak můžeme dostat právě nějakou houbovou polívku. A tu když dáme praseti, tak se z něho stane pigmen, který ho teda máme evidentně zabít. Dobře, a z pigmena získáme zlato, zlatý nugety. Oh my god, tak jsem celkem jakože teďko zvědavej sakra, co se s tím jako bude dál dít dělat. Schválně, co si můžeme vycraftit? Jajej, daránku. Aha. Tak tohoto bude trošičku větší grind, ty kráso, protože my tady musíme ještě znova porazit zase tu podělaný po monstrum toho Iron Golema, nebo Iron Mushroom Golema, boha, a hned potom musím tady tam dát ten gold do toho kristovaného, tohoto je hrozně grind mapa, tyjo, to je horší jak předtím, než jsme hráli, ty kráso. To abych se teda do toho pořádně opřel, protože tohoto je fakt jako na dlouho. OK, lidi, doufejme, že už konečně na to mám všechny věci, jestli ne, tak mi vážně hrábne, protože ty kráso, takových věcí, co k tomu potřebujete, to je hrozný, ty kráso, takže tyhle ty dvě vajca sem, gold nugget jeden sem, jeden tenhle ten bone meal dáme sem, do prostředka dáme samozřejmě lopatku, nahoře, ježiš, já vlastně nemám ještě ty podělaný mushroomky, to si ze mě dělá ta legraci, jednu podělanou mushroomku nemám, takže musíme tady teďka zničit, no musím si ještě nejdřív modrou lopatu, já věděl, že mi něco chybí. Lidi, je to tady! Upgraded mushroom shovel, získali jsme teda, nebo upgradeovali jsme si tu naší tu lopatku, ano, která už má hodnotu 10 000, ty kráso, takže podle mě už jen dva upgrady a budeme to mít rainbow, pokud se nemýlim, takže jdeme se rovnou kouknout, co mám tady dál napsáno. This shovel can break still nothing, cože zas to nemůže nic momentálně ničit, já tady si ze mě legraci. Not going to lie, this shovel is kind of dumb. Proč je to totálně k ničemu, ale prej potřebujeme k tomu, aby jsme si udělali tu ultimátní duhovou lopatu. Drop the shovel in the water to enhance it to the maximum level. OK, máme ji teda momentálně hodit do vody, takže kde máme vodu, ty kráso? Tady někde musí být voda podle mě tady v tom ledovém, nebo v ledovém asi nebude biomu. Někde tady bude voda, ty kráso, kde mám najít vodu? Já osobně teda fakt nevím, kde máme teda tady najít vodu, teďko tyjo. Fakt se přiznám, toto vypadá jako voda, ale není to voda. Kde máme do hajzlu vodu? Tady je voda, tady nebylo předtím. Oh, OK, takže momentálně má hodnotu $100 000, lidi. Ona má hodnotu teďko $100 000. To si děláte srandu, oh. Hodně dobrá věcička, ty kráso, počkej, teďka celou dobu koukám na tohleto, tady to máte, $100 000, ty kráso, oh nice, a vypadá to, že zase nemůže ničit nic, OK, co tady máme, let's do this, jdeme teda momentálně teďko udělat si tu duhovou, jednomilionovou lopatu, ty kráso, máme teda nový kraftící recept, což máme momentálně teďko tady, ukažte mi, co mám všechno udělat.
Děláte si ze mě legraci. Ty kraso, tolik toho. Oh my god. Tak tohoto je hodně hustý, ty kraso. Tohle je hodně hustý, dobře. Vezmeme si tady ten krafťák. Uděláme to pomaličku polehoučku, jo. Budeme tam dávat všechny věci po jedno. Takže nejdřív tam dáme tuhle tu lopatu. Pak tam budeme muset dát tady tu modrou, i tu dřevěnou, i tu nejvíc shit lopatu, co vůbec všechno možný existuje. Pak tam budeme muset dát tady tu tmavě modrou dvakrát, koukám. Nebo to vypadá jako... Jo, to vypadá jako ta tmavě modrá, vypadá to jako dvakrát, dobře. Pak tam musíme dát ty kráso... šestkrát to obilí a 12krát to dřevo a lidi mi vysvětlete mi, kde mám to dřevo už popravdě brát, já už to dřevo nemám skoro kde brát, já nevím jako, jak to mám sakra udělat, hej. Fakt jako totálně nevím, kde mám to dřevo brát, když teď vezmu tyhle ty dva poslední a jsem totálně v řeti, jo. Do háje, to je ještě možná tohoto, ale to už je tak všechno. Do hajzlu. OK lidi, máme konečně dostatek věcí na to, aby jsme měli schopný konečně to tady vycraftit, takže jdeme na to, ty kráso. Musím říct, že to byl docela dost velký grind a tady točím hodinu tuhle mapu. Tuhle mapu hodinu fakt točím, takže je to fakt na velký grind, takže poslední věc tam dáme lidi a máme to. Udělal jsem něco špatně? Nemá být tady možná, ne, taky není. A nebo tady tyhle ty nesmí být poškozený. Neříkejte, že mi nesmí být poškozený. Jestli nesmí být poškozený, tak se tady asi zabiju, protože zase musím tady grindovat další věci. Ne, prosím. Fakt já nechci tady zase dělat další věci. Bože můj, oh my god, no tak dobře, no já to jdu teda zase udělat, ať máme teda úplně totálně nový, no. Bože, fajn lidi, doufám, že tentokrát už to bude fungovat, jestli to fungovat nebude. Teďko máme modrou teda lopatu a jdeme ji tam teda strčit, máme novou modrou lopatu. Děláte si ze mě legraci, počkej. Je to tam! Ultimate Rainbow Shovel za 1 000 000 dolarů lidi, je to tam! Čučte ani, 1 000 000ová. Lopata, bože můj, yes, je to tam, oh my god, ok, press F to select, máme zase abilitky, lidi, máme tady abilitky, můžeme s ní asi něčit úplně totálně všechno, dobře, Fkem to asi nejde, dobře, efekty, super speed, 2, super haste, teleports you to direct, you are facing, dig straight down, jasný, press F to use the select ability, drop the pickaxe to select another ability, aha, OK. OK, selected grass painter. Co s tím můžeme dělat, hele? What? My můžeme normálně barvit prostě tehustý. Ale jenom grass. Dobře, co tady máme dál, pak tady takovýhle věci můžeme dělat, ty krás. Wow, to je pecka, to je pecka. Dobře, jaká další schopnost tady je? Teleporter. OK. To je hodně zajímavý. Co ještě další schopnost? Dig straight down. Aha, dobře, a co ještě dál, ještě tady máme teda nějakou float. My můžeme lítat lidi, sice jako, ne doslova, ale je to zajímavý ty krás, ok. Počkej, kdybychom třeba vyskočili sem a dáme float, tak můžeme lítat ty kráso, čiště to, lítáme, je to tam, hej, nice. Ok, a co ještě, co tady máme, rainbow trail. To je top. Tak tohle je top lidi, tohle je top. Oh, jak se to přetvařuje. Tepecka, tepecka. A ještě je co? Blok elevátor. Jo. Takže pod náma se normálně takhle začnou dělat bloky, ty kráso, hodně zajímavý, hodně zajímavý. Ještě něco? Ne, grass painter ten už máme. Dobrý lidi, tak já myslím, že v podstatě tohleto by mohlo být všechno z tohohle videjka, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like a my se uvidíme ještě u nějakého dalšího jiného videjka. Doufejme, že z nějaký jakovýhle další mapy, protože ty mapy mě fakt baví, i když jsem to točil hodinu a 7 minut, ale vůbec to nevadí. Lidi, my se uvidíme někdy příště, mějte se. Čus.